Hezké odpoledne, nebo chce se mi říct vlastně hezké ráno, protože mně se podařila celkem zajímavá věc. Spojil jsem se s klukama, kteří jsou žigulíkem na cestě kolem světa, právě teď v Kolumbii. Když říkám pěkné odpoledne, tak když je u nás tady v České republice právě teď něco krátce po 13. hodině, tak v Kolumbii je něco krátce po 6. hodině ráno. Takže kluci, ahoj, čau. Ahoj, zdravíme do Čech. Tak za asi 2 dny to bude půl roku, co jste pryč. Tak kde jste teďka? Pojďme zopakovat, kde jste, kam jste se dostali až? Teď po půl roce jsme v Kolumbii, vlastně na začátku Jižní Ameriky. Včera jsme vyndali auto z přístavu po několika dnech těžkých bojů s celníkama a úřadama. A budeme vyrážet vlastně na poslední náš kontinent, který nás čeká, který přejdeme celý do celou Jižní Ameriku a ke 16 000 km až do Buenos Aires a pak až dolů. No tak kolik máte teďka kilometrů vlastně v nohách nebo v karburátoru? V nohách moc ne, ale ujeli jsme už 35 000 km. 20 000 přes Ázii a 15 000 přes Severní Ameriku. Vlastně z Kalifornie až do Panamy. Hele, my sledujeme na internetu fotky, sledujeme ty příběhy. Je to taková sranda, jak to vypadá? Asi vždycky ne, že jo? Na konci to vždycky je sranda. Ale někdy to jsou tam trošku nervy, jestli co se bude dít, co se stane. Hlavně s těma úřadama, s policajtama, s celníkama. Není to vždycky jednoduchý, ale vždycky se to pak tu srandu obrátí nakonec a je z toho pěkný zážitek. A pár šedivých vlasů. No, říkáte šedivý vlasy, zatím to spíš vypadá, že máte pár šedivých fousů. Tak jste se ještě nestihli ani oholit? No, už je to tak. Ale Petr to nevydržel s tím stříháním. Ne, mě tady bylo hrozný teplo. Já jsem se musel nechal stříhat. Hele, jaký jsou plány na nejbližší dny? Co máte teďka v plánu? Teď už vyjet a zase se vrátit vlastně na cestu. Bo teď doprava z Panamy do Kolumbie je to 150 km, ale trvalo to asi 10 dní, možná 14 dní, než jsme připravili auto, naložili zase do kontejneru, sehnali jsme i další cestovatele, který nás kontejner vyšel na poloviční peníze, což je super. Pak tady bylo, tady jsme to vykládali, jak jsem říkal, byl to boj, je to už Kolumbie, nějak ty pravidla tady úplně nefungují tak, jak by asi měli. Takže teď jsme jako byli dost z toho vyčerpaní, takže teď se fakt těšíme, až zase vyjedeme, dneska vyjíždíme. Víceméně teď za chvíli máme snídaně, po snídaní zase vyrážíme. Hele, když jste v té Kolumbii, co nějaký drogy proběhly? Nabízej. Všechno tady je. To bylo první, co nám říkal taxikář. Kokain, marihuana? No? No. Hele, a co zatím byl nejhorší zážitek? Co zatím bylo tak nejhorší, co jste zažili? Dá se říct, že někdy fakt jako vám cvakal zadek? No, jedině, když jsme dopravovali auto z Ruska do Ameriky, tak tam se stala chyba v dokumentaci. Ten ruský broker to opomněl udělat jednu věc, která je velice důležitá, a v Americe nám hrozily díky tomu velké pokuty, které byly v řádu až $1000, zdržení v řádu týdnu a s tím obrovský poplatky, které by nás naprosto zrujnovaly a byli bychom bez peněz. Někteří jenom když ho dostaneme do přístavu nebo z přístavu do Ameriky. To jsme si chvíli říkali, že už bůh ví, co se bude dít, protože nám, jak říkali, to je fakt špatný. A nakonec vše se dobře obrátilo a mohli jsme jít do Ameriky, víceméně ty poplatky a inspekce nám odpustili, američtí celníci. Takže to bylo nakonec dobrý. Ale to byla asi jediná věc, kdy jsme fakt, kdy už člověk na minutku říkal, ty ho zase snad budu muset vrátit, protože to prostě nezvládneme. Hele, a auták to zatím dává bez problémů? Jak se to vezme? Jedeme dál. A je tady hrozný teplo. Je tady teplo, na které jsme nebyli připravení. No, nám to nevadí, auto to vadí. Takže jak říkám, když jdeme do kopce, tak nám hoří motor, když jdeme z kopce, tak nám hoří brzdy. Ale pořád věříte, že žigulík dojede až zpátky do Čestic? To je
Asi, už se vlastně těšíme na další etapu, kde začnou zase hory a bude chladnějc, nebude už takový teplo a bude to příjemnější jak pro nás, tak i pro to auto, no. Hele, a kluci, úplně na závěr, kdy se plánujete vrátit? Plníte harmonogram? Harmonogram plníme, víceméně tak, jak bychom si přáli. A teď už jsme začali zase vyřizovat dopravu přes Atlantický oceán, takže se ten náš příjezd nebo navrácení domů hodně moc přiblížilo. Teď zase plánujeme ten transport domů. Pravděpodobně těsně po novém roce budeme posílat auto z Argentiny nebo z Uruguaye někam do Evropy a měsíc potom budeme doma, měsíc a půl, takže někdy v únoru předpokládáme, že bychom mohli být v Česticí. Kluci, na co se nejvíc těšíte domů? No, nevím. Až upravíme auto, půjdeme znovu? To je výzva, jo? Vezmete to zase opačně na druhou stranu? Každý, že prostě, jo, tak až půjdeme příště na cestu kolem světa, příští rok, tak už to budeme vědět, jak co a co udělat, protože teď nevíme prakticky nic, všechno si tak zkoušíme, učíme se, příště už to budeme vědět. Hele, a než jste odjeli, tak jsme se bavili o tom, jestli bude nějaká ponorka mezi váma. Zatím dobrý. Ještě jste se nestihli kvůli ničemu pohádat? Ale nic to by ne. Víceméně každý máme tak nějak svý úkoly, co každý děláme. Jo, Petr řídí a stará se o auto. Maři, já většinou píšu, třídím fotky, fotím, naviguju a takhle. Každý máme svý jakoby věci, o které se staráme. Každý den je jiný, protože průměrně za den jedeme nějakých 250-300 kilometrů. No, takže každý den vidíme něco jiného, spíme někde jinde. Takže není čas na polo. Kluci, super. Děkuju vám. Mějte se krásně. Jeďte šťastně. Ať dobře dojedete. Ať vám auto slouží. A strašně moc se budu těšit, až se v únoru potkáme v Česticích na té velkolepé party, která určitě po vašem příjezdu bude následovat. Zdravíme domů. Rádi si vždycky zavoláme. Těšíme se, až se uvidíme. Ne na obrazovce monitoru, až se uvidíme osobně, ale už se vracíme domů, takže bude za chvíli. Kluci, mějte se krásně, šťastnou cestu, ahoj. Děkujeme. Čau. Ahoj. Tak jste to slyšeli, kluci jsou právě teď v Kolumbii a také sledujte dál, třeba na jejich Facebooku nebo prostřednictvím jejich internetových stránek. Mějte se hezky, ahoj.